První adventní neděle letos připadla na 2. prosince. O tomto víkendu se tedy rozsvítily vánoční stromy v Bučovicích a místních částech. První vánoční strom byl rozsvícen v sobotu 1. prosince v místní části Marefy. Zde marevské ženy za asistence místních sokolů připravili pro děti vánoční dílničku, kde si mohli nazdobit vánoční perník nebo vyrobit vánoční ozdobu. Po setmění již zatroubili trubači, rozsvítil se vánoční strom a zazněly vánoční písně a koledy v podání marevských žen. Pro zahřátí nechybilo svařené víno nebo čaj. O několik minut později se ten týžden v místní části Bučovic, více Milicích, nesou nad krajinou pokrytou sněhem koledy v podání otce a syna Kalábových. Já jsem malý andílek, přiletěl jsem dětem říci, že je doba na dílek. A já malá andělka, hvězdičku mám na celé, chytneme se za ruce a bude nám veselé. A tak rychle do nebíčka roztrhnou tam peřiny, bílé vločky budou padat a těsit se na zimu. Tak začalo již třetí setkání u vánočního stromu ve Vícemilicích. I další program plný vánočních básniček a písní v podání dětí z mateřské školy, žáků školou povinných a souboru zpívánky z klubu seniorů Přístav umocnil těšení se na očekávané rozsvícení stromů. To přišlo při zpěvu písně místních ladových žen společně s dětmi. Svatý Mikuláš se svojí družinou odměňoval nejen vystupující, ale i další přítomné přichystanými dobrotami. Skřehlá těla všem zahřál punč, svařené víno nebo čaj a nechyběl rovněž vařený mlz z kotle. Pro děti byl přichystán koutek se štědrovečerními zvyky a tradicemi, jako je pouštění lodiček nebo hledání zlatého prasátka.
začala nám zima, protože když Martin na bílém koni zase přijíždí k nám, veselé pohyby zvoní, jeden nám zaslíbí pán. Brzy nás navštíví Mikuláš, anděl a také a už pomaličku. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. A co se stalo za zázrak na Štědrý den? Domlouvají, že přijdou na návštěvu. Kluci, Filipe. Aha. Půjdem spolu do Betléma. Důdaj, důdaj, důdaj. Každý Ježíškovi něco přinesl. Já ti nesu veselého Ježíškem přišli také. Yes.
Rozsvícení vánočních stromů bylo zakončeno v sobotu 2. prosince na náměstí Svobody v Bučovicích. Zde s kulturním programem tvořící vánoční říkánky a koledy vystoupili děti z mateřské školy Na školní ulici. Děti vystřídal pěvecký sbor Kolory základní umělecké školy Artura Nikyše. V 18 hodin vystoupil starosta Bučovic Jiří Horák s krátkým vánočním přáním k nastávajícímu adventu. Vám všem bych chtěl popřát, aby jste si ten přicházející advent co nejvíce užili a aby jsme my všichni nepodlehli tomu každoročnímu předvánočnímu zhonu, aby jsme si v tom zhonu našli chvilku opravdu i na své blízké, aby jsme si našli čas na to, aby jsme se sešli se svými rodinami a trošku našli i ten předvánoční klid, protože ty Vánoce není to jenom o tom zhánění dárků na poslední chvilku a o těchto přípravách, ale je to opravdu o setkání s blízkými a o takovém i trošku sklidnění. Takže já myslím, že teď ten vánoční strom nám to bude připomínat a myslím, že společně s dětmi to můžeme odpočítat. Co myslíte? Takže začneme od pětky. O desítky, dobře, tak o desítky. Tak jdem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Adventním večerem vonilo svařené víno, čaj a další pochutiny. Setkání u vánočního stromu zakončil soubor zpívánky klubu seniorů Přístav Bučovice s nově nastudovanými vánočními skladbami. Nepůvěčný, nekonečný, narodil se s vámi v městečku Betlémě. V jesličkách na seně leží malé bacholátko na zimě. V městečku Betlémě, v jesličkách na seně leží malé bacholátko na zimě. Co jsme všichni lidé říšní radostně čekali, to anděle nezvesele nám jsou zvěstovali. A protož plesejme, všichni se radujme, bacholátku nemluvňátku zpívejme. A protož
plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme. Spasiteli, klidku milý, Pane náš Ježíši, z čisté Panny narozený, pokladem nejdražší. Králi náš, Pane náš, skloň se k nám jako Pán, dej milosti své radosti dojít k nám. Králi náš, Pane náš, skloň se k nám jako Pán, dej milosti své radosti.